Dobrý den, hlasím se vám ze závodu kol, ve kterém se jezdí na 52 kol na Obrechtickém okruhu. Ale zrovna teď narušil závod déšť a jezdí tady i po trati auta, se podívejte. Vidíte, to je zrovna safety car, který jede nahoru. Ale tam už vidíme nějakého kolistu, který se rozjíždí. A podívejte se, jak jezdí rychle. Dva už jeli. Teď je jeden kolista na 3. místě. Ano, tady ho vidíme. To je opravdová rychlost. Ano. A bohužel 3. závodník ze startovního pole končí. Halo, prosím tě, co ti je? Probuď se. Hej, prosím tě, probuď se. Je to dobré, musíš jet, abys vyhrál. Prosím tě, jeď. Ne. Takže odstupuješ. Takže tady vidíte, že závodník odstupuje. Ne, odstupuje. Jede dál. Nic se mu nestalo, jede dál. A dívejte se, to ani já nepřeběhnu.